Dobrý den, milí posluchači a sledující. Vítejte na naší panelové diskuzi na téma klimatická změna. A vítám tady i naše odborníky. A postupně tady budu pokládat nějaké otázky ke klimatické změně. A doufám, že se kromě toho, že se podíváme na nějaké možná příčiny a důsledky klimatické změny, podíváme pak hlavně na to řešení a nějakou možná vizi budoucnosti. A moje první otázka bude směřovat tedy na pana Ače. A já bych se vás chtěla zeptat, jestli se nacházíme v období klimatické změny, anebo už to přišlo v nějaké klimatické krize, případně jaký je mezi tím třeba rozdíl, klimatická změna, klimatická krize? Tak z mého pohledu klimatická změna popisuje vlastně změny charakteristik toho přírodního systému. Máme tady nějakou změnu teploty, změnu časoprostorového rozložení srážek, změnu dalších parametrů klimatu, přírodního prostředí. A to sebou nese nějaké důsledky a nějaké projevy v té společnosti. A to je strašně lokálně závislé od toho, jak ta společnost je vyvinutá, jaké má technologické možnosti, jaké má finanční prostředky, jaké má vědomostní znalosti, jaké má přístup k technologiím, k satelitní například technologii, k předpovědím změn. A to se strašně lokálně liší. Jo? Nemůžeme zřejmě srovnávat Švýcarsko, Finsko, nebo možná i řekněme ten region Evropy s regiony, jako je střední Afrika, střední Amerika, některé oblasti třeba Indie v průměru, nebo obecně řečeno prostě chudší oblasti. A pro ty důsledky, pokud si sečneme tu závažnost důsledku, někde i ta změna klimatu je závažnější než třeba u nás nebo někde v těch severnějších oblastech, někde může být dokonce i pozitivní v tom celkovém efektu těch sum, těch plus a minus. Ale v některých oblastech se domnívám, že ta situace je opravdu taková, a můžeme ty důsledky přičíst opravdu té antropogenní změně klimatu, že ty důsledky nabírají rozměr, který je těžce zvladatelný pro tu lokální společnost a neumí se s tím vypořádat jinak, než způsoby, které definujeme jako krizové řízení, nějaká třeba dočasná nebo trvalá migrace těch společností, nebo přijde třeba obydlení v horizontu prostě několika málo let, několikrát. A ty lidi nedokážou na to smysluplně reagovat v tom smyslu, že by to vnímali jenom nějaké mírné nepohodlí, ale opravdu je to už ten krizový stav, který prostě nelze nazvat jinak, než tak, jak tou krizi, která nemusí být permanentní, dá se prostě řešit výhledově, pokud jsou zase k dispozici adaptační opatření a lze vlastně ty jednotlivé fázy se můžou měnit. Je to trvalý stav, ale jak říkám, je to lokálně. Ale pokud bude pokračovat změna klimatu, tak ty krizové situace budou přibývat, budou se násobit, budou synergicky působit a ten rozměr tak může být místo regionálního, může být kontinentální a samozřejmě potom globální. Takže se možná v nějaké blízké budoucnosti může stát, že ta krize, klimatická krize, kterou zatím sledujeme lokálně na různých místech světa, by mohla přerůst nějakou globální klimatickou krizi. Samozřejmě ano, ty scénáře uvažují o tom, že nikdo vám přesně neřekne rok nebo konkrétní koncentraci CO2 nebo obecně skleníkových plynů nebo změnu globální teploty, ale co my vám můžeme říct, je, čím víc budeme ten systém vychylovat, tak tím se to riziko opravdu nezvladatelných důsledků, že opravdu ta globální společnost nebude skoro řešit, prostě všechno ostatní bude sekundární. Jo? V určité chvíli může to nastat. Jo? Zatím tam nejsme, nikdo vám neřekne, jestli to bude na konci století nebo 22. století nebo třeba za 20 let, protože k tomu navazují ještě další faktory, které nutně nemusí souviset se změnou klimatu. Ten systém je opravdu propojený na ekonomiku, na finance, na technologie a tak dále. Děkuju. Vy jste vlastně zmínil v tom příspěvku něco o adaptacích a já mám teď otázku na pana Trnku. Když se podíváme na Českou republiku a Česká republika by se také měla klimatické změny nějakým způsobem přizpůsobit, nějak se na ní adaptovat, vy jste ve svém příspěvku mluvil o tom, že ty adaptace by měly být komplexní, měly být vzájemně vlastně propojené, jak související, aby měly smysl, aby fungovaly, že nejde udělat jenom jedno opatření a pak z nějaké druhé, to by prostě nefungovalo. Tak aby se jako Česká republika mohla adaptovat takhle celostně, tak kdo vlastně by v tom měl hrát tu hlavní roli? Kdo by měl být tím aktérem, kdo bude ty adaptace řídit, koordinovat? A kdo třeba další by se do toho měl taky zapojovat? Já nevím, jestli tím hlavním aktérem může být nebo by má být ten koordinátor. Já si myslím, že hlavním aktérem jsou všichni ti jednotliví hráči. My prostě máme celkově takové pojetí, že ve změně klimatu a zvlášť v adaptaci na ni, tak platí to, že adaptace nelze centralizovat. Každý subjekt, ať je to firma, ať je to občan, ať je to spolu, já nevím, bytová jednotka,
prostě nějakým způsobem bude muset na změnu klimatu reagovat a každý si bude hledat tu svoji cestu. Ale je rolí státu, a proto máme vládu, proto máme exekutivu, aby tyhle procesy jaksi koordinovala, protože někdo musí nachystat finanční prostředky, které budou dostupné. To neznamená, že adaptaci někdo zaplatí. To zaplatíme my. Zaplatíme, ale musíme najít způsob, jak tu platbu udělat vlastně přiměřenou a dostupnou. To znamená rozumně garantované úvěry třeba na adaptace, které té firmě nebo tomu občanovi pomůžou tou změnou se posunout do situace, kdy která pro něj bude lepší než před tou adaptací a vyplatí se mu ta investice. A někdo také musí samozřejmě stanovit limity těch adaptací, protože v určitém úhlu pohledu to může být tak, že moje adaptace ohrožuje někoho jiného. Když budu subjektem na horním toku řeky, rozšířím závlahy, no tak těm obyvatelům dole nedoteče voda ani na to, aby měli vodní zdroje, kterou potřebují na pitnou vodu. A vlastně existuje nějaký konsenzus, na to máme na všechno zákonné nástroje, na to máme i instituce, které tu koordinaci dělají za běžného provozu. My jenom potřebujeme dostat to myšlení o adaptacích, o té propojenosti. No vlastně to by měla být normální součást státní správy. Já si prostě nemyslím, že to je žádný zázrak. No a měl by v tom ohledu možná nějaké takové těleso je, ale být někdo, kdo to bude tak jako víc koordinovat, že by vzniklo třeba nějaký nový odbor nebo něco takového, tím, že se to stává čím dál tím aktuálnější. Jako moje zkušenost je taková, že pokud na každou krizi budeme mít zvláštní komisi nebo odbor, tak se odborujeme. Já si myslím, že to je standardní náplň té exekutivy. Je to prostě výzva, která je celospolečenská a je na tom, aby je na vládě, na premiérovi, na vlastně i vlastně samosprávě, hejtmanech, aby tuhle proměnu inicializovali. To nevyřeší žádné nový výbor, nové ministerstvo, protože stejně budeme muset adaptovat v rámci jednotlivých sektorů a ty sektory se musí spolu domluvit. Takže já si myslím, že čekat na nějaké zázračné řešení prostě nefunguje. To, co se osvědčilo v zahraničí, tak je koordinace v rámci třeba nějaké rady, která vlastně koordinuje činnost těch ministerstev, ale jako v rámci té existující exekutivy, a která vlastně má nějaký vlastně kontakt s vědeckou komunitou, aby to zase nebyly jenom jaksi sektorově vylobované nebo prosazované stanoviska, která se nějakým způsobem obrušují. Ne, tady je potřeba prostě dát jasné zadání a s tím zadáním potom pracovat, ale nikdo tu odpovědnost z exekutivy nesejme. To je její vlastně, proto ji v ústavě máme a to je vlastně její povinnost. Děkuji za odpověď. Můžu jenom krátce doplnit. Ohledně vlastně toho řízení, tak mě napadá, že myslím minimálně dva státy, jestli se nepletu, Británie a Nový Zéland, že mají speciálně opravdu ministerstvo pro změnu klimatu, co neříkám, že model, jo, úplně naprosto souhlasím, že to vlastně prakticky je to komplexní, mělo by se týkat všech ministerstev, že to není otázka jenom ministerstva životního prostředí, nebo jenom zemědělství, nebo jenom ministra průmyslu a obchodu, ale právě naopak, ale na úrovni třeba řízení těch nějakých, nebo prostě vůbec si říct, ano, je to fakt problém, který myslíš, že jsi společnost, tak některé ty speciální funkce můžou jako pomoct. Jak máme třeba v souvislosti s epidemií, že máme nějaké krizové štáby, tak může jako tady ten model jako pomoct a jenom trošku k té adaptaci, tak si myslím, že právě ten celostní pohled nám ukazuje, že jsou opravdu limity, že já třeba něco udělám, co je pro mě, řekněme, rozumné, dává to vlastně logicky nějaký, já nevím, zadržím si vodu nebo udělám něco na svém poli, na své zahradě, ale opravdu to může potom jako tomu okolí vadit. A myslím si, že nejmarkantně je to právě vědu té migrace, že to je taky forma adaptace na různé faktory, třeba nemusíte být zrovna na klimatu, ale opravdu jsme v situaci, kdy to zásadně vadí jiným společnostem, čili obecně by bylo něco jako limity adaptace. Jo? Proto my chceme nejenom adaptaci, ale mělo by to být spojené právě s tou mitigací, aby ten tlak na to přizpůsobování se byl menší. My prostě nevíme, kde ty hranice jsou a nevíme, ve kterých státech jsou jak nízko nebo vysoko. A víme, že jsou různé. Ano, adaptovat se jako nejde vlastně do nekonečna, zejména i vzhledem k tomu, jak je to vlastně rychlá změna. Že? My jsme trošku zmínili v těch adaptacích, byl tam příklad s řekou. Tak já se chci zeptat vás, pane Rulíku, jestli v poslední době hodně diskutovaný kanál Odra Dunaj Labe, jestli existuje vůbec nějaký stav, kdyby vlastně ten projekt byl výhodný nebo funkční, kdyby mohl fungovat? A za jakých podmínek? A jestli vůbec toho můžeme dosáhnout tady v České republice? Tak ti zastánci nebo navrhovatelé tohoto koridoru Dunaj-Odra-Labe samozřejmě si často berou příklady ze západní Evropy, z Ameriky, z Ruska.
Ale trošku zapomínají na to, že, co jsem zmínil v té své prezentaci, že my jsme na střeše Evropy. To znamená, ty toky, které jsou u nás, jsou malé, drobné, jsou hodně rozkolísané. A my se nemůžeme porovnávat s těma dolníma částma toků, které právě známe třeba jako je Rýn, jo, nebo je Labe, nebo jsou nějaké velké ruské Volha a podobně. Tam je možné provozovat lodní dopravu. To znamená, Česká republika, aby mohla smysluplně provozovat lodní dopravu, mohly tady jezdit velké zámořské lodě. Mimochodem, ten kanál, koridor by měl být konstruován na délku lodí 180 metrů, hloubka vody 4,5 metru. Když se podíváte na naše řeky tady v okolí, ať už to je Dyje, nebo je to Morava, nebo je to Odra, to jsou všechno skutečně mělké vody, které nám v létě vysychají a ta hloubka je tam maximálně 10-15 cm. To znamená představa, že tam je 180-metrová loď, která potřebuje 4 metry hloubky. Jo, tak ta situace tady prostě není a do budoucna nebude, protože my naopak předpokládáme, že v důsledku zvyšování se teploty, vyššího výparu a tak dále, v roce 2040-50 ty průtoky našich řek budou možná ještě o polovinu nižší, než jsou dneska. Takže ten hlavní náš protiargument, proč nepodporujeme nebo vůbec nesouhlasíme s výstavbou tohoto koridoru, je ten, že Česká republika prostě nemá vodu. A jestliže ti zastánci tvrdí naopak, vody máme dostatek a tím, že postavíme toto dílo, tak tu vodu ještě do krajiny přivedeme. Jo? To znamená, ten koridor z původně jaksi trasy, která měla sloužit lodní dopravě, dneska je nazýván jako multifunkční. To znamená, měl by plnit další funkce právě s ohledem na adaptace na klimatické změny. Měl by zadržovat vodu v době sucha, kterou bychom pak mohli použít na výrobu energie, na zavlažování krajiny a tak dále. A naopak, když budou povodně, tak ten koridor jo, v podstatě zadrží tu vodu a zabrání odtoku a samozřejmě těm negativním důsledkům povodní. My to nazýváme takové hydrologické perpetuum mobile, protože takhle to nikdy fungovat nemůže. A stále zdůrazňujeme, že není voda. Dokud nebude voda, tak já si neumím představit, že by v našich podmínkách prostě takovéto dílo, takovýto koridor mohl fungovat. Mm-hmm. A vlastně ta předpověď nevypadá, že by té vody u nás mohlo nějak přibýt? Naopak, nebo... já se domnívám, že té vody bude ještě méně a my máme daleko, řekneme, ekonomicky výhodnější a daleko pragmatičtější opatření, jak pracovat s tou krajinou a jak tu vodu do té krajiny dostat zpátky, jak ji zadržet, jak zvýšit retenci krajiny, ale k tomu nepotřebujeme takovéto dílo za 680, 700 miliard. Které naopak tu krajinu poškodí ještě více. Jo? Hluboký kanál, ještě větší meliorace, ten kanál, který půjde přes tady naši moravskou krajinu, to znamená likvidace lužních lesů, likvidace celé řady velice vzácných území a tak dále. Takže umím si představit celou řadu jo? daleko jednodušších, ekonomicky výhodnějších opatření v naší krajině, které napomohou vrátit vodu do krajiny a samozřejmě adaptovat se na ty vůbec důsledky klimatické změny, ale rozhodně koridor to není. No a kdybychom vzali tyhle ty peníze plánované na koridor a použili bychom je na nějaká funkční adaptační opatření, možná to by otázka na vás dva, tak která by to byla ta nejfunkčnější nebo ta nejhlavnější, co by se toho šla třeba zafinancovat a měla by největší efekt možná na tu adaptaci? Tak otázka, že co potřebujeme adaptovat nejdřív. První věc, kterou potřebuje společnost zajistit, jsou vodní zdroje. A vodní zdroje jako kvalitní vody, a to znamená podívat se na to, jakým způsobem máme řešeno zásobování obyvatel a zase zásobování průmyslu. A jsou to adaptace typu vlastně na jedné straně úspory vody, protože to často a vlastně recyklace vody, zvlášť v průmyslových provozech, tam to prostě dává největší ekonomický smysl. A současně vlastně snaha udržet tu vodu v místě, kam vlastně přichází, to znamená přímo do té krajiny. Máme dominantně zemědělskou krajinu, máme krajinu lesnickou, obě dvě ty složky jsou vážně narušeny. V obou dvou potřebujeme vlastně nastartovat ten ozdravný proces. To znamená, potřebujeme ozdravit půdu, potřebujeme změnit způsob hospodaření tak, aby půda přijímala uhlík, ne aby ho vydávala, aby dokázala vlastně v době sucha tu vodu udržet pod povrchem půdy, aby na druhou stranu, ale na té ploše, kterou máme k dispozici a kterou už jsme jako zemědělskou půdu jednou použili, tak abychom produkovali vlastně efektivně potraviny, protože i to je vlastně náš příspěvek, řekněme, v tom globálnějším pohledu. No a jako zásadní věc, které určitě nebudeme litovat, tak je vlastně zlepšení té schopnosti krajiny odolávat extrémům.
kromě zlepšení retence, tak je to i vlastně zvýšení její diverzity jako prostorové. To znamená, ta současná mozaika je příliš hrubá, příliš velká. Samozřejmě, že příklad z Rakouska, ten je historicky nám velmi blízký, protože my jsme kontinuálně měli velmi podobnou strukturu krajiny až do vlastně 30., 40. a 50. let minulého století. Ale cesty zpátky bohužel není, ale existuje vlastně určitá rovnováha mezi vlastně tím, kdy ten vstup z pohledu třeba zemědělství, lesnictví ještě je efektivní a je účinný, dobře využívám tu krajinu a současně zdůrazňuji a zlepšuju ty ostatní funkce, které potřebuju v té krajině mít. A těch opatření jako cenově, když se bavíme o ceně toho kanálu, adaptace na změnu klimatu jako společnosti nebude levnější než stovky miliard. To si vůbec jako nepředstavujeme. Ono vlastně kromě těch opatření v krajině jako takové, my se musíme, a na to jsme upozorňovali všichni, se musíme zaměřit na mitigaci. A ta nás bude stát vlastně minimálně stejně peněz jako adaptace. Ale dlouhodobě je to vlastně řešení, které nám přinese vlastně odolnější, robustnější krajinu, přinese nám čistší životní prostředí a nakonec ty peníze vlastně investujeme do nějakého potenciálního růstu v budoucnu, protože my víme, že ten současný model, založený na fosilních palivech, založený na masivní strojírenské výrobě, malým množství služeb, intenzivním zemědělství, vlastně dlouhodobě je ekonomicky neudržitelný. Děkuji. Několikrát tady padlo slovo mitigace nebo nějaké snižování vlastně produkce skleníkových plynů a nějaká dekarbonizace ekonomiky. Mě by ještě napadla mě ještě jedna otázka do budoucna nějakého řešení, protože občas slyšíme o geoengineeringu nebo prostě nějaké řešení, že ochladíme naši planetu zase zpátky, tak se chci zeptat možná vás, pane Ači, jestli například rozstřikování aerosolu ve stratosféře by nám mohlo nějak pomoci, anebo jestli to zase sebou může nést nějaká třeba negativa, nebo jaká by to mohly být pozitiva a negativa, nebo nějaké nebezpečí, jestli to může skrývat. Pokud se zeptáte lidí, kteří dělají opravdu v tom primárním výzkumu, řekněme přístupu, které modifikují radiační bilanci, to znamená takzvaný ten geoengineering, tak stále jenom někteří říkají, že si to dovedou představit. Stále je to taková, když bych to přirovnal v nějaké operaci, takže prostě nějaká amputace nohy. Nějaká úplně to poslední, na čem bychom měli uvažovat na té opravdu celospolečenské úrovni. Nějaké samozřejmě že experimenty a výzkum, to všechno je v pořádku, že probíhá, ale i ti lidi samotní jako velmi varují před tím, aby jsme se na to nějakým způsobem spoléhali. Obecně platí to, že ty prostředky, čím jsou dražší, nebo ty přístupy, čím jsou dražší toho vlastně ovlivňování teploty, globální teploty, tak mají menší důsledky. A čím jsou levnější, tím ty vedlejší negativní efekty jsou horší. Čili v zásadě my nemáme dost peněz na to, abychom uplatnili ty opatření, které relativně možná nemusí mít až tak zásadní negativa. A co se týká toho střikování těch aerosolů, tak to právě patří k těm relativně levnějším opatřením, ale s potenciálem, že ty vedlejší efekty můžou být ještě horší než to, čemu se snažíme předejít. Čili v zásadě bych byl velmi opatrný a vnímal to jako na opravdu tu situaci, kdy naprosto selžeme v jakékoliv mitigaci a nedokážeme opravdu ukočírovat vlastně to pomocí vlastně omezování emisí. Děkuji. Chce k tomu někdo ještě něco přidat? No já, protože se věnuju ve svém výzkumu sledování produkce jak CO2, tak metanu, ale z přírodních zdrojů. Takže ukazuje se v celé řadě výzkumů, že v podstatě do dneška ještě nejsme schopni ani odhadnout, jaké jsou příspěvky jo, těch přírodních procesů do toho celkového nárůstu těch globálních skleníkových plynů. A to se týká nejenom CO2, metanu, ale samozřejmě oxid dusný a tak dále. A pokud nebudeme schopni tyhle ty přírodní procesy nějakým způsobem dosadit do těch modelů celosvětových, jo, tak prostě nejsme zatím schopni moc mluvit o nějakých mitigacích, protože stále ty modely zpřesňujeme, že my hodně počítáme s fosilníma palivama a tak dále, ale prostě ten příspěvek těch přírodních procesů může být veliký a právě může nějakým způsobem jak se trošku překrývat, jo? To, že se pokusíme nějakým způsobem, představte si takový přehradě, že přehradě bereme jako poměrně zajímavý ekosystém, čistá výroba elektrické energie. Ale dneska víme, že přehrady produkují obrovské množství prostě CO2 metanu. Že? Takže každá nová přehrada, výstavba nových přehrad může nějakým způsobem přispívat, jo?
neustále k tomu zvyšování, přestože teda máme snahu snižovat, tak zároveň vlastně děláme něco protichůdného. Neustále zvyšujeme tu koncentraci. A to jsou relativně nové věci. O tom se před 20 lety nemluvilo, že by přehrady byly nějakým velkým producentem. Takže za mě jako stále ještě pokračuje ta fáze zpřesňování těch vůbec údajů, které máme o chování toho klimatu a samozřejmě příspěvek třeba přírodní produkce. Takže vlastně i když toho už víme hodně, tak pořád se dozvídáme nové souvislosti, které ano. Ten geoengineering už jsme vyzkoušeli, se Sýrany. Některé vlastně my jsme zažili od 40. let je vidět v těch datech nádherný decoupling mezi nárůstem emisí a nárůstem teploty. A ten se jednoznačně přičítá právě efektu těch aerosolů. Jo. Takže, efekt je, že vlastně jako působí působí efektem. To znamená, že když necháme elektrárny bez odsíření, když to zjednoduším, kdybychom vypnuli odsířovací jednotky, tak skutečně na našem území pravděpodobně dosáhneme signálu, který nám z části klima ochladí. Ale myslím, že jsme si dvě generace vyzkoušeli, k čemu to vede a naše lesy se z toho do dneška ještě úplně nespamatovaly. Takže je přesně o čem mluvil Saša. Že věci... Takže to je nějaký možná asi přímý jako dopad takovýhodle. Takže my si můžeme přímo představit, jako k čemu ten geoengineering vlastně může vést jako na reálných datech. Sice samozřejmě bychom to dělali sofistikovaněji lépe, ale princip té metody je jako velmi podobný a ukázalo se, že zvlášť jako klimatický systém, a předtím bych varoval, je prostě nepředvídatelný chaotický systém, který má, sice známe, rozumíme mu, ale některé módy jeho chování nemáme vůbec prozkoumány a ani naše nejlepší výpočetní technika na to nestačí. Takže zatím se dalo říct, že vlastně žádná geoinženýrská řešení nás nemůžou spasit vloženě z téhle klimatické krize, dalo by se říct, nebo z probíhající klimatické změny. A zaznělo tady, že vlastně hlavním příkladem řešení je jednak se na to nějak adaptovat, přizpůsobit se a zároveň maximálně možné míře se snažit snižovat emise a až někam ideálně k nějaké nule. A moje otázka teď bude znít, kdo by vlastně tu klimatickou změnu měl teď řešit nejvíce? Je to skutečně na bedrech dnešních teenagerů, budoucích dospělých lidí, kteří třeba za 5-6 let budou končit univerzity? Je to skutečně na jejich bedrech, nebo by to měl řešit v tuto chvíli někdo jiný, tak abychom vlastně stihli to, co se požaduje a stihli naplnit Pařížskou dohodu? Kdo se ujme slova? Jestli můžu krátce zkusit začít. Já myslím, že už to aj vlastně odznělo v těch přednáškách, že to je otázka celé společnosti a vlastně se to prolíná vlastně opravdu všemi těmi sektory, řekněme, od energetiky přes, já nevím, průmysl, zemědělství, lesnictví, vodohospodaření, já nevím, vzdělávání a tak dále. Ale primárně si myslím, že největší zodpovědnost mají ti, co můžou něco ovlivnit. My jako vědci můžeme problém zkoumat ještě další tisíc let a můžeme furt říkat, no to ještě nevíme, tady ještě ten model není úplně jednoznačný a tak dále. To s tím se ale nesmí ta společnost řídit. My zároveň říkáme, že my víme už dost na to, že prostě to co nám říkají ty scénáře, že prostě ten problém nevyřešíme, pokud nevyřešíme náš příspěvek k němu. No a teď je úlohou těch policy makerů nebo zákonodárců, to, co my říkáme třeba politici nebo legislativci, jo, lidi opravdu z možností, schopností, hlavně tou mocí něco ovlivňovat. Já to vždycky přirovnám, nebo aktuálně si myslím, že dobrý příklad je právě ta pandemie. To znamená, my, pokud by ti politici řekli, tak lidi řešte si to, noste roušky, mějte si ruce, používejte víc dezinfekce a necháme to na vás. Možná někteří by to dělali a tak, jak dneska někteří lidi dobrovolně jezdí na kole, ti, co na to mají, si koupí elektromobil, snaží se šetřit, ale to není systémový přístup. Jo? To znamená, jak kdybych se jako sám rozhodl, že si dám tu roušku a půjdu na koncert, tak jak vyřeším tu pandemii, nebo jak přispěju k tomu řešení? No minimálně. Jo? Takže bez toho, aniž by vlastně ta společnost byla v zásadě řízena se zhora těmi politiky, ale zároveň musí být nebo měla být uvědoměná dostatečně na to, aby se nebouřila. Ona zřejmě se bude, no? Protože ti lidi si stále neuvědomí, co to znamená opravdu žít zásadně s nižší uhlíkovou stopou. I z ohledu na alternativní technologie. Stále vlastně ta technologická propojenost ta ropa je opravdu krví té ekonomiky a stále i to uhlí potřebujeme v některých těch aplikacích, ale proto prostě musíme plánovat dopředu, ne 5 let, ne 10 let, ale celé desetiletí bychom měli plánovat
A prostě udělá všechno pro to, aby, no a zároveň to musí být kryto tou legislativou, jo, od Pařížské dohody to je ta globální úroveň, až po té národní úrovni, jedno, že každý stát si může to vlastně ne pro všechny státy platí stejná mitigace, jo, to je zase, se vracíme k těm technologickým možnostem, k těm přírodním podmínkám, někde to může být zalesňování, někde to může být, já nevím, zadržování vody, může pomoct prostě dalším aspektům a může to souviset s mitigací. Někde to bude prostě přímo technologie, někde je víc uhelných elektráren, někde je, já nevím, větší spotřeba ropy a každý ten stát si to musí převzít, nemůžeme to aplikovat globálně, ale můžeme mít globální dohody, které to pokrývají, ano, řešte to a na úrovni pak jednotlivých států, parlamentů a teď máme zase různé úrovni řízení, to znamená národní parlamenty, máme státní administrativy, nějaké starosty a tak dále, místní prostě politické zastoupení a tihle lidi by měli být těmi iniciátory a pak ti lidi a v tom kontextu lokálním, aby rozuměli nějaké opatření, že je to možné, nějaké prostě lokální projekty, ale musí to být zase zaštítěno těmi národními opatřeními, které ulehčí vlastně tu, že dneska já když chci mitigovat, tak jsem vlastně v nevýhodě, bohužel. Jo, prostě v té společnosti je to strašně těžké, protože na to není nastaveno. Takže potřeba vlastně nějakého systematického přístupu nebo systémového přístupu, který jde jak z vrchu, tak jako by ze spod, potká se to a vlastně všichni se na tom podílí. A teď jsem se na to chtěla ještě podívat trošku generačně. Já se totiž občas setkávám i se svými vrstevníky nebo lidmi třeba kolem 25, kteří říkají, že to je sice strašný, co se děje, ale že jim jako líto jejich vnoučat, kteří to budou muset řešit. Že oni sami si myslí, že na ně to ještě nedopadá. Takže spíš ještě z téhleté generační roviny, jako, jak to je? Jako máme ještě chvíli čas, nebo už prostě teď by to měli řešit úplně všichni? Nebo jak to je? Já si myslím, že asi generačně jsme v tom všichni. Jo? To povodně si nevybírají, jestli jsou mladí nebo staří, stejně tak, jestli si budou moci dnešní 25-tníci za 5 let v daném místě postavit, protože tam budou nebo nebudou zdroje vody. To je prostě, vlastně to taky není ovlivněno generací. Já jsem souhlasím s tím, co řekl Saša, s jednou poznámkou, že vlastně základem toho je vzdělaná společnost. To znamená společnost, která si uvědomí, že ta hodnota životního prostředí a i naše bezpečnost záleží na tom, že životní prostředí funguje do nějaké míry předvídatelně. A to je vlastně asi největší úkol, který já vidím i na straně státu. Jako nemyslím, že jsme úplně zaspali, ale ve srovnání s evropském kontextu kulháme na obě dvě nohy v tom, jak vnímáme změnu klimatu jako zásadní problém. V Holandsku nikdo neřeší to, jestli změna klimatu je třeba nebo není třeba řešit. Tam je to existenční prostě problém pro třetinu populace, která žije na místech s nižší hladinou, než je hladina nebo s nadmořskou výškou pod hladinou moře. A prostě, když se ta hra s jednou přelije, tak se prostě přelije a stoupne-li hladina o metr, tak se přelije určitě. Jo? U nás my máme ten benefit toho, že jsme relativně daleko od všech těch extrémů, ale oni přichází i na naše území. Střecha má i výhody, ale samozřejmě nejsme adaptováni na extrémní počasí. A jenom mírné zvýšení extremity povede k velkým nákladům. A jako to je něco, na co jako proč já vidím jako zásadní to vzdělávání. Určitě bylo by super mít velkou změnu a řídit lidem, aby se nějakým způsobem chovali. A my to budeme muset udělat. Ale neuděláme to do té doby a neudělá to žádná vláda, dokud ta společnost nebude připravená, aspoň ve většině, tu změnu přijmout a přesně, jak říká Saša, ustát to. Protože to není malá změna. A není to o tom, že bychom se vzdali nějaké svobody. Ne, my úmyslně děláme opatření pro to, abychom zlepšili svoji kvalitu života, kvalitu života našich dětí a konec konců tím, že pomáháme jiným, tak bráníme tomu, aby třeba přišli sem, což je taky adaptace, je to něco, co nechceme. A jako dokud se nenaučíme to spojovat a budeme hledat jako nějaké spiknutí v tom, že pomáháme v některých zemích proti změně klimatu nebo v adaptaci na změnu klimatu a budeme to brát jako vyhazování peněz, to je tak krátkozraké a to je něco, co musíme změnit jako neustálým vzděláváním. Jako bohužel nevzděláme všechny, ale musíme vzdělat aspoň 51%. Nějakou kritickou masu. Tak pojďme se teďka do toho vzdělávání už trochu víc ještě ponořit. A mě by vlastně zajímalo, jaká teda podle vás by měla být role pedagogů v ochraně klimatu v dnešní době. Co by oni vlastně měli těm dalším generacím třeba předávat? Co je to klíčové nebo co by měli v nich rozvíjet? Jestli můžu já, tak já bych právě doplnil kolegy v tom, že vůbec ta změna toho myšlení je to, co tady aspoň v naší republice zatím nejvíc chybí.
například my hydrobiologové nebo vůbec, kde se pohybujeme v okolí vod, tak často zhlížíme k Izraeli. Že? Všichni odborníci jezdí do Izraele a učíme se, jak hospodařit s vodou, ale ty podmínky v Izraeli jsou absolutně jiné. Jo? Prostě to je stát, který je jakživa suchý, že? Je v suché oblasti, takže tam ten nedostatek vody v podstatě ve srovnání s Českou republikou, která si žije v blahobytu vodním, že? Tak tam to myšlení lidí odjakživa bylo úplně jiné a v podstatě jinak vnímali ty problémy, než je vnímáme my tady. Takže my vždycky říkáme s kolegy, je potřeba úplně změnit ten názor, podívat se na tu krajinu, podívat se na ty klimatické změny úplně jinak a změnit to naše myšlení, tak přemýšlení, že jo, začít se dívat úplně jinak. A já si právě myslím, že ano, zazněla tady role státu, zazněla tady role vzdělávání. Já si právě myslím, že takovou jako nejideálnější skupinou by měly být právě ty nejmladší. Jo. Protože u nich máme největší šanci nějakým způsobem ovlivnit jejich zatím v úvozovkách ten jako nějaký neposkvrněný pohled na ten svět. Že jo. Si vzpomenu před 10-15 lety, kdy v podstatě nikdo nevěděl, že existuje nějaká separace odpadů, že jo, žádné prostě žluté, modré odpadkové koše nebyly, že jo, tak děcka byly první, kteří přišli domů a říkali, mami, hele, ve škole my něco separujeme, proč to nemáme doma, proč nemáme taky 3 koše a tak dále. Že jo. Takže u těch dětí je možná nejsnadnější cesta, jak je ovlivnit, jak změnit to jejich myšlení, aby se začali dívat vůbec na dopady klimatické změny, na to, co bychom nějakým způsobem mohli dělat a jak bychom se mohli začít chovat. A nemusí to být zrovna na úrovni státu, ale můžou začít sami doma šetření třeba s vodou, že jo, odpadky, že jo, a tak dále. To znamená celkový přístup, omezení uhlíkové stopy a tak dále. Takže, a tam je právě samozřejmě největší role těch pedagogů, protože ať už to začíná ve školkách, začíná to v základních školách, tak v podstatě nějakým způsobem umět aplikovat ty poznatky vědecké, o kterých se tady mluvilo, a předat je ty nejmladší generaci, tak to bude určitě jeden benefit, protože budeme jaksi přispívat ke vzdělanosti ty veřejnosti za druhý a za druhé teda ta nejmladší generace v podstatě je ta, které se ty klimatické změny budou dotýkat za 20 let nejvíc, za 30 let, protože oni dospějí, jo, a v té době budou mít 25, takže oni vlastně porostou do toho, bych řekl, nejhoršího období, které je čeká. Si můžu jenom krátce zkusit doplnit. Myslím si, že tak, jak politici mají moc rozhodovat, nebo aspoň do té míry, co jim společnost umožní, že jo? Nebo do té míry, jak se bojí, že budou znovu zvolení, tak přesně učitelé mají tu moc formovat znalosti těch studentů. Takže úplně základ, nebo první věc, kterou by měli všichni udělat, je, že učit o tom, což je jako cíl předpokládaný vlastně tady těch našich aktivit, učit o tom, že je to problém, který už je a který víme, proč je a víme, jak ho máme řešit. No, že častokrát jsem, nebo několikrát jsem slyšel argument, že pro mnoho učitelů, že je to složité a nejsou si jistí přesně, jestli jsou to emise, jestli je to slunce, jestli je to hospodaření a kolik těch vlastně emisí my způsobujeme a jak vlastně, kolik je potřeba omezit ty emise. Tam všude nejistoty jsou, ale je potřeba říkat prostě to, co ví. Učí se o tom, co se ví. Že prostě myslím si, že opravdu už jsme v situaci, kdy ti učitelé by se neměli bát a těch materiálů je dost, já chápu, že třeba nemají na to čas, ale prostě musí se o tom učit, že to je problém a že ho víme řešit. A jenom krátce ještě k těm 51%, a možná to bude znít optimističtěji, ale pokud se, nejsem samozřejmě sociolog, ale existují zase nějaké ty sociologické výzkum, který se zabývá, že o transformacemi ve společnosti, tak tam říkají, že pro opravdu nějaké zásadní změny není potřeba nadpoloviční většinu, chápu to z hlediska třeba těch voleb, ale pokud se bavím o nějakém turbulentním, prostě přechodovém transformačním stavu, tak stačí nějakých 10-15% lidí z celkové populace, která se dožaduje nějaké změny. Jo? Neříkám, že prostě 10% lidí mají někam třeba na demonstrovat nebo tak, ale minimálně jsou aktivnější, ochotní prostě, jo, chceme nějakou změnu. Nemusí to být nevyhnutně až těch 50%, což si myslím, že jako je vlastně dobře. Jo. Vlastně stačí nějaká menší kritická masa pro nějakou změnu. Teoreticky by to mělo být postačující a měla by být hybnou silou pro další změny celospolečenské samozřejmě. Děkuju. Pojďme se ještě vrátit k tomu vzdělávání. A když trochu jsme zmínili roli učitelů, ale co třeba role žáků nebo studentů, co oni sami vlastně tady v tomhle, teď se o tom dozvídají, co o tom učí, co oni sami s tím můžou dělat, jaká je i nějaká možná úroveň toho jednotlivce, jaké snažení má třeba největší efekt možná v tom globále, i když je to jenom snaha jednotlivce. Tak možná asi tak nějak navázal na to, co řekl Saša s Martinem. Ono je to tak, že ten mladý člověk, a dneska nemyslím už jenom školkáček anebo žák základní školy, ale ten středoškolák nebo vysokoškolák má obrovskou, jako ve své
té pospolitosti obrovskou moc svým rozhodnutím, jako svým výběrem budoucího třeba povolání, volbou toho, kam bude investovat svůj talent, tak vlastně spoustu věcí změní. A změna klimatu, vlastně to je změna paradigmat, to, jak bude společnost fungovat. A ten, kdo, a to je, jednak potřebujeme o tom naše žáky vzdělat, aby dokázali si najít práci, aby dokázali fungovat, najít si uplatnění v tom měnícím se světě. Ale současně, pokud já přijmu, že to je něco, co nás jako čeká, a je to současně výzva, je to největší asi jako problém klimatický, který moderní společnost čelí, tak je to taky příležitost z řady důvodů jako pro kariéru, pro ekonomické, prostě pro ekonomický rozvoj. Dokud nám, když to zjednoduším, dokud budou nejlepší mozky do ropného průmyslu, nebo dokud nejlepší mozky šly do ropného průmyslu a nejlepší lobbysté lobovali za ropný průmysl, těžko s tím můžete něco udělat. Uh-huh. Ale ve chvíli, kdy vidíme, že programátoři, PR agentury, lidé jako intelektuálové začínají vnímat životní prostředí jako hodnotu, tak to je ta kritická masa, která dokáže ovlivnit jako daleko víc lidí než jenom svoje nejbližší okolí. A to je to, co já těm i svým studentům říkám už 10 let. Vy žijete, vy máte velkou výzvu, ale velkou příležitost. A prostě někteří samozřejmě neuspějete, ale ti z vás, kteří uspějí, to budou možná ti, kteří vlastně založí něco lepšího v tom smyslu jako nových sektorů, na kterých bude stát naše ekonomika. Protože když to zjednodušíme, pořád stojíme na tom, co nám tady vybudovali naši předkové v polovině 19. století. A teď jako buď nám zase ujede vlak, jako už se stalo i v tom 19. století a budeme ho dobíhat, anebo prostě se tady najdou jednotlivci, kteří budou aktivní, budou svobodněji myslet a budou myslet dál dopředu. A jako já naopak si myslím, že v těch 25nících je obrovská jako naděje. Jo? To pokud si uvědomí, že to není jenom jako hrozba, ona je to i příležitost. Uh-huh. A v tom mají podle mě ten největší potenciál. Samozřejmě to zodpovědné chování každého z nás je základ. Ale jestli můžu něco systémově změnit, tak je to to, jak to není to ovlivnění mě samotného, ale toho širšího okolí. Uh-huh. A ty rozhodnutí samozřejmě hrajou roli. Pokud si vyberu za svou životní kariéru, že budu bojovat za těžbu uhlí v České republice, tak jistě může to být zajímavá kariéra, ale jako mám-li nějaké delší, jako chci-li přemýšlet hlouběji, tak to by neměla být ta volba. To, mm-hmm. o to jde. A to můžou ti jako motivovaní a jako myslím si, že všechny nás formovali naši učitelé, všichni jako děláme třeba životní prostředí, protože jsme se potkali s někým, kdo nás inspiroval, aby jsme se tomu věnovali. Mm-hmm. A v tom já vidím tu největší roli učitelů. Prostě ukázat problém, vyzvat je a ta mladá generace si s tím nakonec prostě bude muset poradit, tak jak si naši předkové poradili s problémy v minulosti. Děkuji za odpověď. A tak možná měla takovou závěrečnou otázku pro vás všechny. A postupně bych se vás zeptala teda, jaká je vaše pozitivní vize té budoucnosti? Jak by to mohlo vypadat v budoucnu a jak by to mohlo vypadat jako dobrá v budoucnosti? Bude ta budoucnost úspěšná? Nalažit? Klidně. Já si myslím, že budeme asi svědky všech aspektů té budoucnosti, o které se bavíme. Že? Tak, jak dneska záleží od regionu k regionu, že je více rozvinutý, méně rozvinutý, není to všude jako stejný, tak si myslím, že to bude, jak to vidíme občas v těch filmech, jo? Nechci samozřejmě takhle zjednodušovat, ale opravdu si myslím, že budou regiony, které budou technologicky navýši, jo? Vědecko-technicky, technologicky vědecky, a budou vytvářet třeba i fungující, neříkám, že jako města, ale třeba větší regiony, které budou opravdu fungovat relativně dobře, anebo zřejmě i líp než dneska. Budou mít k dispozici všechny ty poznatky a budou prostě, já nevím, mít chytré sítě a budou všechno žít, jo, inteligentně a tak dále a tak dále. Budou inteligentní domácnosti, inteligentní, já nevím, výroba, možná inteligentní spotřeba, to nevím. Ale a pak bude zase třeba jiný kontrast, budou to, co mu dneska říkáme jako failed state, jako státy, které selhaly v tom řízení. A to, co říkal Mirek, že bychom je měli právě podpořit, abychom se tomu vyhnuli, ale myslím si, že se to asi, můj názor je, že se to nepodaří úplně. Jo? Že opravdu se budou, tak jak se zvětšují extrémy v tom klimatu, v tom počasí, sucho, záplaví, úroda, neúroda, nadúroda a tak dále, tak se to bude zřejmě projevovat i v těch společnostech. Některé to prostě potopí a některým to může pomoct těm, které využijí právě tu turbulenci a to funguje i v přírodě, jsou organismy, které turbulenci je vyhubí doslova, prostě nepřežijí a jsou pak organismy takzvané oportunistické druhy, které prostě zvácují ten zbytek a dokážou pak třeba zase klesnout, jo, to tak taky může být, ale že i ty lidské společnosti jsou vlastně
strašně odlišné a tak, jak nemůžeme aplikovat řešení, tak zřejmě i ten vývoj nepůjde stejným směrem a bude, myslím si, že ty rozdíly se budou zvětšovat a kdo bude mít štěstí, bude v těch rozvinutějších částech a úplně nejlepší scénář je, že opravdu ty společnosti to udrží a nedojde ke kolapsu. Ten horší scénář je, že to stáhnou dolů ty společnosti, které se lahaly. Tak to byla spíš taková realističtější budoucnost možná? To nevím, samozřejmě nevím. Tak poprosím ještě vás dva, jestli máte nějakou představu. Já jsem obecně optimista. Proč? Protože samozřejmě už jsme slyšeli, společnost už začíná chápat, začíná se uvědomovat dopad, závažný dopad těch klimatických změn, a nejenom klimatických změn, a snažíme se chovat udržitelně. Jo? Snažíme se prostě přijímat všechny aspekty toho udržitelného života tak, aby ta naše civilizace tady přežila nejenom do konce tohohle století, ale možná i v těch dalších stoletích. Takže v tomto jsem optimista a těch poznatků se hromadí čím dál tím víc. Začínáme si to uvědomovat na úrovni obyvatelstva, jo? Prostě podniků, vlády a tak dále, že prostě tyhle ty problémy je potřeba řešit. Začínáme proto vytvářet i nějaké nástroje a tak dále, takže myslím si, že právě role toho západu, jaksi vzdělanější společnosti, už dneska funguje a z tohohle důvodu se na tu budoucnost dívám jaksi pozitivně. Vidím ale určitý jaksi pesimismus v tom, že aby se ten svět, o kterém tady mluvil Saša, že někteří budou dále, někteří budou míň, tak samozřejmě všichni si to chtějí vyzkoušet. Jo? A dokud si to nevyzkoušejí, jo, prostě třeba ty rozvojové státy, dáme východní Asie a tak dále. My se sice snažíme jim pomáhat. Snažíme se je prostě varovat před tím, aby nedělali stejné chyby jako my, aby prostě nevypalovali ty tropické deštné lesy, jo, a tak dále, aby prostě nevyužívali je pro pěstování palem, jo, a podobně. Ale já si myslím, že jim to takhle prostě nejde jenom říct, nedělejte to, my jsme to tak dělali a nebylo to úplně vhodné. Jo? Oni si to prostě musí vyzkoušet. A dokud si to nevyzkoušejí, tak prostě nepochopí ty obavy, které my tam, jako, jo, které my tam vnášíme. Takže tam bude jako určitá prodleva, než si to všichni vyzkoušejí. Číňani určitě nemá cenu jim říkat, hele, teďka se strašně rozvíjíte, máte strašně aut, jo? Budete mít stejné problémy, jako zažila Amerika, zažila Evropa a tak dále. Zkuste jo, na to jít trošku jinak, přejděte na nějaký jiný zdroj energie a tak dále. Oni si to prostě, to nemá cenu jim tak podle mě vštěpovat. Jako. Oni prostě se chtějí vyvinout, chtějí dosáhnout stejný úrovně, jako tady vidějí na tom západě. Dokud se nevyzkoušejí, dokud nedosáhnou ty úrovně, tak prostě nepochopí, že ta klimatická změna, ty dopady se dotýkají nejenom nás na západě, ale se dotýkají i jich. To znamená, tam bude taková jako nějaká prodleva. Než se to možná srovná, jestli se to vůbec srovná, jestli tam přijde nějaká turbulence. Jo. Ale prostě budou tady celosvětově. Jo. Celosvětově je tady určitě takové jako nějaké zpoždění a snaha těch rozvojových zemí jako dostat se, nejdřív si to vyzkoušet, dostat se na tu úroveň, co máme my, a pak to budou řešit. My už teda možná se teďka díváme do toho budoucna, takže my už jsme si to vyzkoušeli, už jako víme, že asi jsme udělali nějaké chyby a je potřeba se z toho poučit a jo, nějakým způsobem to změnit. Vidím to teda určitým způsobem jaksi optimisticky a dívám se do té budoucnosti pozitivně právě na základě toho, že už nebudeme opakovat tu chybu a budeme se snažit s ní poučit. Vidíme, jaké to bude v tom globálním měřítku a až se tam pana Trnky na jeho vizi. Já si myslím, že se dozhoduje jak s Martinovým optimismem, tak se Šovými obavami. Mě to výrazně ulehčili, ale já si myslím, dodal bych to, že svět je přece jenom dál, než byl. Chci věřit, že je dál. V jiných, jak si v té mezinárodní spolupráci přes všechny problémy, které tam jsou, tak přece jenom svět nikdy nebyl tak globalizovaný a cena za to selhání by byla tak vysoká. Jestli všichni, jak bohatí, tak chudí, uvědomují, že prostě nikdo nemá na to, aby zaplatil. Jo. Teď prostě tady není vítěze, tady je jenom poražených. A prostě to je asi nejlepší motivace ke spolupráci. Jako, když jsou na lodi, která se potápí a bohatí a chudí a všichni se mohou utopit, tak prostě je to donutí k té spolupráci. Pokud tam budou někteří, kteří mají záchranné vesty a záchranné čluny, tak jim je to vlastně jedno. Že? A v téhle situaci my vlastně teď jsme. To je jako jeden z takových. Možná bych to podtrhnul jaksi nadějí, že víme, že dokážeme spolupracovat a musíme spolupracovat. Je vlastně ten společný nepřítel možná, který by se takhle dal možná pojmout, by mohl sjednotit to lidstvo v nějaké společné snaze a pozitivní budoucnosti. Uvidíme, tak to už to uvidíme za pár let nebo desítek let. Tak já moc děkuji za diskuzi. A děkuji také za pozornost všem, kdo nás sledovali a pěkný den. Děkujeme za pozornost a za pozvání. Děkujeme. Děkujeme za pozvání.